Vítejte u vlogu, kdy jedeme na výlet do Havany. Tady jsem si ráno čistila zuby, což byste určitě nepoznali, kdybych vám to neřekla. Tady už vyrážíme na snídaní, já jsem měla hrozný hlad, takže jsem se těšila. Takhle jsem si nechala jet omeletu, vzala jsem si nějaký sýr, zeleninu, což jsem věděla, že mi bude chutnat, že mi z toho nebude blbě. Ale tady už teda jedeme, tady jsem musela natočit svůj krásný obličej. A tohle je Pedro. To je náš průvodce, který umí česky, sice je z Kuby, ale umí česky, protože v Česku studoval a je od cestovky Kendlaky. Měli jsme ho jakoby zamluveného jenom pro nás, takže jsme jeli v takové malé dodávce a on jel jenom s náma a s řidičem. Pán byl hrozně milý, pak jsme teda zastavovali na první zastávce, to byl tady ten nějaký nejvyšší most, pak jsme se byli podívat do nějaký výrobny doutníku nebo čehosi, kde pán má Guinnessův světový rekord, kde vyrobil největší doutník. Tady jsem čekala venku, protože to tam hrozně smrdilo, takže jsem prostě nechtěla být vevnitř. Pak už teda jsme přijeli do té Havany, se jelo z Varadera tak 4 hodiny. No a tady už je hezky nějaký jejich známý hotel, nebo co si tam bylo hodně známých lidí, ale tam se budeme ještě podívat. Tady je náměstí Revoluce, mám pocit. Tohle je jakýsi takový bílý dům, akorát že v Havaně, oni to skopírovali z Ameriky. A tady jsme se byli podívat v baru, kde, nevím, něco s tequilou. Mám takový pocit, že říkal Pedro. Tady jsem si musela natočit autíčko, protože to je úplně typické pro Kubu, protože se sem dříve nemohli dovážet auto, takže tady mají hodně těch starých. A byli jsme v restauraci na obědě a protože na našem hotelu pizzu nedělají, nebo dělají jenom v té jedné restauraci, kam jsme ještě nešli, tak jsem si dala pizzu a pak zmrzlinu a předtím byl ještě salát. Tady je takhle ulice v Havaně, která je moc pěkná, tohle je jakýsi kostel nebo katedrála. Nemám ponětí, jestli to je to nebo to. Tady je další hezká ulička a tady jsem si musela natočit řeku, která teče přímo do moře a jsou tam nějaké lodičky. Pak jsem si teda vytáhla proteinovku, protože prostě jsem na ní měla chuť. Byla docela... Protože tady mám dvě záběry té proteinovky. No to nevadí, asi protože mám moc dobrá, jak jsem si musela dvakrát natočit. Ale tady už jdeme v tom hotelu a Pedro tady ukazuje všechny ty známé osobnosti a úplně pustím zvuk. A takhle prosím pěkně vypadají veškeré veřejné záchody na Kubě. Jako kravín i dole, i nahoře jste vidět, takže když stojíte, tak vidíte ven, nebo na vás vidí ten člověk. No a tady už jsme zpátky a tady už jsme na večeři, kdy jsem si dala zase všechno možné, protože jak by to, jinak by to nešlo, já už ani neumím mluvit. No a tady jsem si musela natočit, jak se blíží bouřka, která byla moc hezká.